Zdravím tě, Maria. Mne nemusíš se bát. Bůh sám ti vzkazuje, co má se stát. Jsem opravdu anděl nebeský a jsem zde ti povědět, že počneš a syna porodíš a jméno mu dáš Ježíš. Příběh narození Ježíše v jesličkách, také o Vánocích roku 2017, připomenul živý Betlém před Luhačovickým kostelem, který se tentokrát konal 25. prosince. Akce má tradici už od roku otevření kostela. V červenci kostel slavil 20. výročí od posvěcení a hned v 97. poprvé tady na Vánoce se uskutečnila Vánoční hra, to znamená živý Betlém u kostela. Od toho roku 97 každým rokem jsme tady připravovali živý Betlém. Šlo už o 20. ročník živého Betléma a proto organizátoři připravili pro tentokrát i jednu zajímavost navíc. Proto chceme také představit ty, kteří se zúčastnili tohoto představení. Dvakrát ale bylo vystoupení, kde jednou soubor Leluja a jednou soubor Doubrave z Doubrav tady neměli živého Ježíška, ale tedy měli nějaké pásmo vánoční. Ale od té doby každým rokem tady snažíme se tento děj narození Pana Ježíše přiblížit i tím nejmladším formou takové katechezy, vystoupení a na tom se podílelo spousta mladých lidí a rodin. Publiku tak byla ještě před začátkem letošní hry o narození malého spasitele představena většina z těch, kdo v předchozích letech u Luhačovického kostela roli malého Ježíška zastali. A spolu s nimi se samozřejmě představil Ježíšek letošní a jeho rodiče, představující ve hře Josefa a Marii. Svatou rodinu tentokrát stvárnili manželé Kohoutkovi se synem Matoušem. Dal nám vědět Martin Gajduše, který to tu trošku organizuje. A nechali jsme si chvilku čas na rozmýšlení a tak jsme do toho šli. Hrát nejvýznamnější z biblických postav prý ale není jen tak, což o své roli Panny Marie před začátkem živého Betléma potvrdila její představitelka Lucie Kohoutková. Svou roli prý proto brala s dostatečnou vážností. No, zodpovědná funkce. Jsem nervózní, ale snad doufám, že to dobře dopadne a že Ježíšek nebude plakat, no. Když bude, bude, to neovlivníme už asi. Nevadí, aspoň jde vidět, že živí. Troška toho miminkovského křiku sice z jesliček během představení zazněla, ale Marie záhy Ježíška ukonejšila a tak se mu mohli v klidu přijít poklonit tři králové i další. Jak se na takové své vlastní vystoupení v roli Ježíška vzpomíná po letech, naznačila první luhačovická představitelka této role, dnes už dospělá studentka Olomoucké lékařské fakulty Eliška Skovajsová, která je z Kladné Žilín. Samozřejmě, že si na to nepamatuju, ale fotky máme, takže se na to vždycky každý rok, když živí Betlém, tak se na to díváme, připomínáme si to a je to taková podsta být první Ježíšek, takže jsem fakt šťastná za tuto šanci být první Ježíšek. Ježíška jako dívka nepředstavovala jediná. Holčiček v povijánu bylo při luhačovických živých Betlémech dokonce více než chlapců. Každopádně má ale stvárnění role malého spasitele podle Skovajsové pro daného jedince i duchovní rozměr, který pak vnímá dále i v dospělosti. Asi určitě, hlavně teď o Vánocích si to hodně uvědomuju, nebo mám takový krásný pocit z toho, že jsem mohla být součástí takovéto krásné scénky a i ten příběh je moc poučný i pro mě, určitě. Příběh Ježíše Krista. Kdo bude napříště luhačovickým Ježíškem, to se ještě neví. Jisté ale je, že síla příběhu, který je stvárněn živým Betlémem před Luhačovickým kostelem, určitě potrvá.